to, co doufám, je, že bude zase možné mluvit o uprchlících jako o skutečném tématu. Po roce 2015 se slovo uprchlík stalo prakticky nadávkou a nebylo možné vůbec mluvit o tom, kdo vlastně sem chce přicházet, jakou má historii, co ho tíží, kdo z těchto lidí je uprchlík a kdo je spíš hospodářský, ekonomický migrant. A já doufám, že teď, když máme zkušenost s velkou skupinou uprchlíků, kdy to slovo také něco opravdu znamená, že budeme mít tu možnost mluvit o tom, komu chceme poskytovat pomoc, kdo ji opravdu potřebuje. Myslím si, že je důležité, aby se víc mluvilo o opravdu jednotlivých lidech, skutečných lidech, kteří do této země přišli, což se historicky téměř nikdy nedělá. Myslím, že se dějiny uprchlíků téměř vždycky vyprávějí z perspektivy národních dějin. A tamto je najednou nějaká cizí skupina a začíná tam převažovat pohled státu a nějaké třídění na to, jestli ti lidé sem etnicky zapadají, jestli jsou problematičtí, jestli mají vůbec překročit hranici.